Dámy a pánové, naším dalším hostem je Matěj Rychlý. Matěj Rychlý je televizní reportér, teďko i moderátor televize Prima, krimi zpráv, ale vlastně zkušený reportér zpravodajství, kdysi u konkurence a teď už řadu let na Primě, že jo? Mm-hmm. Jsou tam i zkušenější, teda nutno říct. No to je, všude jsou zkušenější. Zaplať pánbu. Ale taky syn Petra Rychlýho a teďko nedávno čerstvě ženatý, že jo, dokonce. No už je to přes rok. No to se vám zdá dlouho? No tak, já jsem v tom prvně, takže jako nevím. Jo, no, je to moje první manželství, doufám, že bude jako poslední. Jo, tak, že bude další. Ne, to ne, to jako neplánuju, ale ne, ale jako jestli, nevím. Jestli máte porodce pocit, že se to vleče, není to dobrý, no, ale to nevadí. Nemám, máme teď malou dceru, takže se nic nevleče. Nevleče. No, ale tak vy děláte ty krimi zprávy, že jo? Takže vy jste vystavený ustavičně tomu světu krimi, není to depresivní trošku? No není, ne. Na to se člověk zvykne, ale ta práce je skvělá v tom, že člověk vyjde ven mezi lidi, nesedí v kanceláři a je to taková bojovka. Každý den já musím uvařit příběh a vždycky znovu. Já vím, no ale tak přijete do styku s těma různýma loupežema, vraždama, ne? S nehodama, nebo co všechno tam souvisí s krimi, no? Tak a se soudama teda? Soudy taky. No. Pardon. Nemám rád teda, když se natáčí, když tam je dítě v tomto, pak jo. Si odnáším jakoby... No to chápu, to chápu. Ale jinak oni občas, je to dost komický, tam jsou jako lidi, kteří prostě třeba přijdou na benzínku a nechají tam v občanku, jak jsou nervózní z toho zločinu a policajti se je pak rovnou seberou, takže to jako... Jo, on jde loupit a zapomene tam v občanku. To jsem točil, jako přišel na benzínku, vytáhl zbraň nebo nějaký nůž, jo. No a jak byl roztržitej, tak ani tam... Ani nebo život a tady je občanka. Tady je občanka a utek pryč, no a já jsem potom, jako policajti to měli hned a byla z toho hezká reportáž. A no. Takovýhle bizarních je jako spoustu. Dobře, no ale koukal jsem, vy dáváte prej svůj mobil na web jako veřejně. Teď to tam mám, no. Jo, aby vám lidi mohli volat nějaký hrůzy jako? No v podstatě jo, ale občas volají blázně. Teďko jsem točil s paní, která na tom nebyla úplně duševně v pořádku. A ta normálně mi volala třeba ve 2 v noci. A furt. A co volala? Ona mi chtěla znepříjemnit tu práci. Já jsem jí natáčel, protože to je paní, která jí už policajti zabavili 36 zvířat společně s odchytovou službou. Dokonce si přivázala ke svým paneláku koně. Jo, jako kvoka. To je ta, jak máme tady kousek. To je jiná paní. Je jiná. A to si můžeme podívat, si ukážeme tady kousek z jedné té reportáže, ta taky měla koně, nebo co ne? No, tam ta je docela složitá kauza, možná, že to pustíme. Tak to tady se můžeme podívat, to je ona, že jo, tady v tom autě. Tady je v tom autě, no. Jo, takže tady uvidíme, jak na vás najížděla, nebo co, že jo. Kterou kameraman i přes jasné ohrožení nepustil z ruky. Na záběru je jasně vidět, jakou jede auto rychlostí a kolik chybělo k tomu, aby ho Vondrušková srazila. Máte snad mě chránit, ne? To je můj pozemek. Co tady mají co dělat? Co tady mají co dělat? Co vy do nás najíždíte autem? Já do vás nenajíždím autem, já jsem vyjížděla ven a vy mi tady bráníte vyjíždět. Máme natočený, já jsem to viděla taky, já jsem to viděla taky. Chtěli jsme sehnat i vyjádření Biserky Vondruškové. Odvahu čelit naší kameře, ale neměla. Biserko, můžu se vás zeptat, proč jsem mi najela na kameramana? Když ale byla dál od naší kamery, sama si všechno natáčela na mobil. Pak jí ale vadilo, když si někdo chtěl natočit i. Co tady vy děláte? Ježišmarja, no tak to mě stačí. No, a jenom abych to upřesnil, ona nenajížděla na mě, nejížděla na mýho kameramana, který je tady někde v hledišti, tamhle ten... Takže to dobře dopadlo. No naštěstí jo, ale jsou s tím tahanice, ta paní na mě podala tak 30 trestních oznámení. No to chodin. Jsem právě se chtěl zeptat, on s tím je spojený celý takový hnusný svět, ne? Trošku, oni pak podají žalobu, že vůbec se to zveřejnili, nebo že to není pravda, není? No je to tak, no teď nedávno jsem byl na tom, na Generální inspekci bezpečnostních sborů, už mě vyslýchali telefonem, e-mailem, ne ta inspekce, ale prostě a kvůli týhle kauze, fakt jakoby hodně moc do mě jdou, no, nebo a do mě jde. Jenom abych o té kauze něco řekl, tam šlo o to, že tam byl jakýsi pán, který měl stádo asi 70 koní, my jsme dostali informace o tom, že tam je mrtvý hříbě, který tam bylo zamrzlý ve sněhu, do toho tam byly ty koní,
koně, který měli viditelné zranění. A ta kauza se táhne už rok, jakoby furt jí natáčíme, protože oni vždycky něco vymyslej. Třeba ten pán, ten otec týhletý paní, která málem mi přejela kameramana, tak ten najížděl do těch koní a plašil, aby ty dobrovolníci je nemohli odchytit a zachránit. Aha. A jednoho koně se srazil. No a nějak psychicky vás to nedevastuje? No, bavil jsem se o tom dokonce s jedním kameramanem. Ono, vy jste plný emocí, když to natáčíte, jako no. ty ošklivé věci. A ono to někde vyteče, takže já třeba brečím u animovaných filmů. Jako, stačí pustit animovaný film a... Je vám jedno, co je animovanýho, hned jak je to animovaný? No, jako, v podstatě jo, jako, já se u toho strašně dojímám, protože jak dělám tu reportáž, tak se snažím prostě být tvrdý. Pevnej. Jako, prostě nestrkat do toho ty emoce zbytečně. A přijete domů a tam sněhurka, vylehnete popele. No, hledá se Nemo, tučňáci na vlnách, tyhle ty... A tučňáci na vlnách vyjdete, jo? Já jdu, no, dosti. Čili to je ostra, když se vrátíte domů, až dítě bude trošku větší, tak si bude pouštět pohádky, no to no, se ubrečíte. No a v kině já se vždycky snažím maskovat, radši chodím na 3D filmy, že to není pod těma brejlema vidět, když jdu na... Jo, vy se bojíte toho dojetí, no, že bude tak silný. No jasně, když jdu s kamarádem, tak oni, co blbneš, jako... No tak je to asi způsob relaxace od tý hrozný. A co říká tomu vaše paní? Tak ona je se mnou už od Gimplu. Takže ona tak dlouho zná... spolu chodili a, no, a ona zažila co tak váhala vše... dlouho nebo co? No ona neváhala, my jsme spolu začali vlastně o svatým týdnu a... No tak... začali, ale že jste se vzali až před rokem? A já jsem tam měl nějakou pauzu mezi tím. Jo, takhle. A do toho jako bych se nerad... pauza není asi to pravý slovo, ne? Do toho bych se nerad... Já bych se do toho nerad zabrušoval, abych se z toho nemusel složitě vybrušovat. Ne, ale jako pauza je vlastně období, kdy člověk nedělá nic, že? No, já jsem něco dělal vlastně. No, čili... A tak nějak jsem přišel na to, že jako tahle je jako správná, takže... No. A ona teda vydržela s tím přesvědčením, že byste taky správný, takže jste měl štěstí. Jak to měl jsem štěstí, že to dopadlo. A máte to nějak jako rozdělený, že vraždy dělá Jarda, krádeže Zuzana, nebo... To ne. To ne. Spíš to máme na oblasti, jo? Že mě třeba jde jakoby D11-ka. To, co D11, je okolo D11. Jo, to je vaše. Jo, a třeba Jarda Kasnár, tak ten jezdí třeba na Berounsko. Aha. Protože člověk, když natáčí na nějakém tom místě, tak si tam samozřejmě vybuduje vytvoří vazby s těma lidma, kteří jsou pro ty reportáže důležitý. Kontakty. A tím pádem se častěji dozví o těch věcech, co jsou v tom daném místě. Proto se stává dost často, že z nějakého jednoho regionu tak prostě to dělá jeden člověk. No a ty kontakty, co tam máte, tak vy si je pěstujete nějak? Nebo? Pěstuju, no. Jo? A jako oni zase se snaží, protože vědí, že mají vás teda, že... Je to tak, je to vzájemná důvěra v podstatě. Že oni chodí a šmírují, co se kde děje, aby když to tak dovolali Matějovi. Jako... Možná někdy tomu pomůžou. No to ne, snad. Zapálí se to dolů. Matěj, požár! A tak... Třeba ty hasiči, ty to mají tak, že oni opravdu jako občas volají a říkají, že chtějí, aby jsme to natočili z toho důvodu, aby to ty lidi nedělali. Nejvíc u nehod, že oni hasiči jezdí častěji k nehodám, než k požárům. Ano. A když je tam jako něco, co fakt není hezký, tak mají dojem, že když to bude v televizi, že lidi budou jezdit opatrnější. Možná se to děje, protože to klesá, ten počet těch dopravních nehod, ale asi se to neděje dost, protože my máme furt co točit. Co točit. A my tady máme fotku z vaší svatby, na to bych se podíval, ta mě zaujala. Jednak mě zaujalo, kolik tam bylo lidí tady. Mm-hmm. To platil pan otec? Ne. Jste si platil sám? No. Jo? No, rodiče přispěli teda, přispěli, musím říct, jo. Ale nebylo to tak, že by to zaplatili. Jo. Čili i 10% jste dal vy. A prosím vás, tam je ohromných policajtů, jsem jo. Většina z nich jsou tiskoví mluvčí. Jsou tiskoví mluvčí? Ono totiž, to je tak, že třeba Praha má 3 tiskoví mluvčí, pak je tisková mluvčí, třeba když se tam kouknu, z Nymburka, to je ta blondýna tamhle vlevo nahoře. No a takhle nemůže vás ovlivnit ta mluvčí, když je to blondýna a řekne Matěj, nepiš to, nebo netoč to? Čistě teoreticky by se to stát mohlo, kdyby to bylo něco, co mý svědomí dovolí, ale to je ten hlavní, jakoby, já mám v sobě nějaký kodex, přes který nejdu. Může se stát, že oni by mohli mít nějaký průšvih, který by ale nebyl moc veliký, ale pak bych asi chtěl něco na oplátku. Myslím, téma, jo. No, co jiný, jo, jako...
přece od ní nebudu chtít něco jiného, ale mě napadlo, tak je to vlastně závisí jenom na vašem svědomí, no ale tak když ona na vás bude působit, tak vás může ovlivnit, anebo vidí. Já si myslím, že v tomhle tom jsem takový jako staromilec. Já prostě si myslím, že jsou nějaký etický kodexy, přes který nemůžu jít. A může mě ovlivňovat, kdo chce, jak chce, tak no, to neudělám. No neříkejte ono někdy. Třeba doma taky? Doma co? No, žena vás může ovlivňovat, jak chce. Žena má všechno pod palcem, že jo, samozřejmě. A nejvíc kočka, teda my říkáme, že žijeme u svý kočky. Jo. No ne, ale tak žena, jak si u vás má rozhodující slovo? Asi jsem trošku vůdčí typ já, ale možná je to tak, že si to jenom myslím, že ona jako, že víte co, ženský jsou nejsilnější v tom, když jsou intrikářky, jakoby, nemyslím to zle, ale podle mě to ona... Mě to ona, je jedno, to říkejte pak doma. Nemyslím jako to zle. Jak jste to myslel? Ani promiň, nemyslím to zle. Ale jde o to, že já si myslím, že ženy umějí udělat to, abyste si vymyslel, že rozhodujete, ale přitom to tak vůbec nemusí být. No to si můžete vyzkoušet snadno. Jak? No, že něco rozhodnete. No, a uvidíte, ono stačí někdy i ta reakce. Už se vám stalo, že paní nějak reagovala negativně? To je takový to, dobrý. Tohle je negativní reakce vaší ženy? Ona se nehádá. Ona se nehádá? Ne. Už se jak dává najevo, jak si nevoli? Tak jednou odešla. Ale ne jako nadlouho, ale prostě jakoby, já jsem byl nějaký vzteklý. Takhle, kam šla? Šla do baru, dala si panáka, pak se vrátila, uklidnila se. Říkala, ano a to byl takovej největší projev jako jejího naštvání, jako nekřičí, neříká. Nikdy nekřičí. To vy máte přinejmenším zajímavou paní, takovou klidnou, že jo? Velmi. Velmi. A můžete si dělat v podstatě, co chcete? Nebo myslíte, že něco, co... Já myslím, že jsou tam jistý limity určitě. Jo, no. Jako v jaký oblasti? V různých asi, no, tak jo. Jako... Když tak, ona je spokojená, tak asi můžu dělat, co chci. Takhle, můžete dělat všecko, pokud je spokojená. Ano. A jsou věci, které třeba trošku vadějí, například? Například, nevím, teď zrovna, asi by jí vadilo... Vy nevíte, co by jí mohlo vadit? Tak jako mám... Jako... Nedává vám něco do jídla? No ne, tak jako, byste ještě nepřišel za tu, vy se znáte od... svatýho týdne, nebo co jste to říkal. No. A zatím nevíte, co by jí mohlo vadit? Tak nemám moc ráda, když si dělám legraci s její mámy. Ona třeba, jenom jestli... Oni se tomu kamarádi smějou, ale ona nikdy ne. Třeba já jsem říkal, ona jednou říkala, že její máma vždycky chtěla být porodnicí. A já jsem říkal, že věřím tomu, že jedna až dvě rodičky by se do ní vešly, ale víc ne. No a to prostě... Jak... Já tomu nevěřím, máma chtěla být porodnicí? No, a já jsem z toho vyredukoval, že porodnicí nebo v porodnici? Ne, jakože být porodnicí jako zaměstnání. Jo, zaměstnání. Akorát, že já jsem chtěla... to tak jako... Jo, že chtěla být porodnicí. No, na což já jsem reagoval, že věřím, že jedna až dvě rodičky by se do ní vešly, no a bylo ticho pak doma, no. Kolik je to let od toho joke-u? Jak dlouho máme doma ticho? No, jak je to dlouho, co jste tohle řekl, tenhle fora? Tohle je tak 2 roky, no. 2 roky, a už je to dobrý, jo? Už je to dobrý, no. No, nejvyšší čas na další, ne? Já tam občas nějaký, jako pošlu, no. Matěj Rychlý!